kdyby se s tím herectvím mohla živit, kdyby si chtěla. Fakt je. No. Ne, ale Káčo, ono to, to pro ty mladý není, člověče. Ono to je dlouhý. Mm-hmm. Oni nerozumějí týhle hře. Čiže oni nerozumějí ani tomu jazyku týhle hry. Yeah. Pojď to zkusit ještě jednou. Hele, já ti něco řeknu. Mm. Hele, Káčo, na rovinu, jo? Jo. Podívej se. Když ty, když ta diskotéka nepřijde do toho divadla, no. Ať to divadlo přijde do té diskotéky. Pojď to zkusit. Tak dobře. Oprus jeden. Debile vyšpekovaný. Tohle jsi ještě nežral, vole. Chceš bavoráka nebo beton? Jsem tak změné! Namixovala jsi to! Nestíhám, mám blázinec. Kde jsi schrastila tenhle humus? Od Úček. Proč ne od Cajgoňáku? Čorovali, sebrali je Benga. Hajzlu, to je nějaký vydechaný nebo co? Mary! What's a go? Neprůjď, vole! Hele, byli jsme furt jak na sračkách. Furt ve smyku, krávo. Co jsi ještě nevymasknul? Srkej, vole! Ty děláš prdel, ne? Sereš, trubko, hoď to tam na ex. Jaký chceš hadry? Tenhle snobák si vemu. Jdu hodit Čurnovu rouru. A je v penále, Magor.